Dámstvo, panstvo, obecenstvo, ne osud. Máme tady 24. epizodu spádu Trojzubca. Zkrátka, hrdinové se setkávají se Skuldem, jehož vlajka může sjednotit severské klany, pokud ho hrdinové dostanou přes země obrů. Není na co čekat, vám poděkuju za vaši podporu a přízeň napříč spektrem kanálu, vlevo, vpravo, nahoře, všemi stranami a neřáde spouštět. Ne, osud hlavně. Uvidíme zatím teda Norskou, když teda odmlčíme a dáme 10 vteřin proslovu, tak myslím si, že Noři zatím mi dávají celkem zabrat. Ale to byl i Egypt ze začátku, to byly i Řekové v podstatě. Ono je to asi napříč spektrem stejný. Uvidíme, třeba bude první mise, kde se trošku chytnu. Come. Warm yourself by old Skald's fire. Have you seen a giant with a single eye come past, old man? If you're looking for giants, we have plenty. Ragnarok, he's nigh. The final battle. As soon as the Norsemen started fighting one another, all the giants came out of the hills to join in. Maybe we could convince some of these Norsemen to stop fighting each other and join us. They would kill strangers as soon as they sighted them. I do have the banner of my own village. If you carry it before you, they'll stop fighting long enough to hear you out. But you won't change any minds. It seems worth a try. The pass between here and the clans is full of giants, but if you promise to keep me safe from them, I'll go with you. Okay. Průsmyk plný obdů. Ledových a obyčejných. Dobrá. Etymos. Jdu na vás, Etymos. Tady si můžu něco koupit těžko. Chraňte Skulda a Velikonoše Folstagu. Sakra, dobře. Počkej, nemáme já chránit. To je Velikonoše, kde ten bude z druhý. Skuld, já jsem bojoval se Skuldem. Dobrá, jdeme na to. Prostagma. A můžu něco stavit a tak? Můžu centrum města by to bych potřeboval objevit, dobře. Dobře. Leže, prostagma, leže. Sůl velikou se musí dorazit na místo označené vlajkou na dalekém severu. Ty kokso, až tak. Zničit. Všechno zničit, doufám, že tady bude nějaká bonusové jako mise třeba například. Zničit, krásná práce. Honí. Nějaké léčivky tam mám sebou? Co tam jsou? Prostagma? Prostagma? Sigi ližu? Malista. Aha, tu víš. A bum. Pěško. Bíte je. Dnes vůbec se s nima. A tady už mi jeden zařezává. Pojďme všichni. Pojďme všichni, i Lajkonoš. Fulome. Já bych potřeboval spíš nějaký posily, Fulome. Ale obři, jdou sem, takže mi to zatím zničíme. A kam musíme na ten sever, jo? Nevyplatilo by se to trošku prohledat? Zabít prase na nějaký jednotky spíš, nebo tak? No? Fulome. To zkusím takhle obejít takticky. Ne. Hej. Svaken, bum. Tady věžica, nevím teda, co tu dělá, ale... Prš. Jaj, pomozte Samandře. Proč tam jde ten Velikonoš, vrať se. Tady jsem asi neměl jít, čověče. Skulde, ty bys neměl podle mě. Bych si zajímal, jestli tady něco dostanu, když půjdu sem, ale podle mě ne. Hlavně nevím, proč jsem teda jdu. Bíte je! Jsem jako sice toho, ale tady asi toho moc neobjevím, čověče.
No tady to je jako hodně chráněný, ale... Pojď se tady chodí, to jsem trošku přepísk asi, ne? To jsem asi sem úplně nechtěl, když tady taky to vypadá, že nějaký centrum města, víš, bych možná... Dobře. A to zvládnem, země plná obrů, ty brďo. Ale centrum města tady odsaď asi nedostanu jen tak. Sakra, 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 sakra. Zvolil jsem asi blbej směr, no a to se stává. Tady věžice, ale tady taky zlato. No teoreticky. Ty brdá, oni furt chodí. A jakože dost. Pojďme, pojďme se, ne? Tady se má věž. Tady zase tohle, ty brdo, tady toho. Už se tucha. Musím se probít dolů, dolů. Když tady je, ale tady i centrum města, ne? Neposkytuje přístup kritickým jednotkám a technologiím, tak jsem měl jít asi na ten sever, no. Tady to asi byla jen tak zkouška. Co snesu? A to nedává smysl, no, jsem to takhle tady prokličkovávat. Měl jsem praskat na sever, do vesnice. To zkusím takhle rychle probít přece teď, na podruhý. Nechám i ty stavby, on si to možná to postaví a půjde tohle. Projdeme to jenom na ten sever, zničíme tady tohle, to je jasný. Ježi, doufám, že nepůjde ze spoda, snad ne. Snad ne, když jo, tak jo, no bože. Hele. Dělník se tady zapomněl. Tak, to jsme ve stejné situaci, nejsme odbočili. A je, už jdu. Tak, a půjdeme jako skupina směr sever. Myslím, že to bychom teoreticky měli zvládnout. Tam by to asi nemělo být tak hrozný. A tam podle mě bude ta vesnice, nebo tady už je vesnice, hele. Co budeme dělat, balvany? Posílí, no prosím. Jsem rád, že naše povstavte obléhání a zaučte na tuto. Okej. Okay. Asi to chtělo stavět, předpokládám. Počkej, Giants. Tak postavte i to město asi, no teda. Jsem to stavil o kousek to. Tušíš, jak jedou? Je fofer ve stavbě centra města. No, vy to zatím pojďte ničit, no jo, ono to má, to musím ublehat si stroje, ono to... Aha, jasný. Je mi to jasný, takže prostě se musíme tady vystavět a nastavit a postavit. Okay, já si tady takhle rozmístím ty jednotky. A mandru, ať mi tady nepřekážej. Pojď takhle, ty, o, tady ty si dáme někam na stranu. Tak, máme městečko, takže trpaslíky, šup. Vy mi postavte hned tady na jízdu. A oblehací stroje jsme říkali, že jsou v pevnosti, že jo? Tady u borců. Something, tak stavte. Kaju. Ifer. Tak, zlato, drahé kamení, šup, dáme si tady vlastně nějaký maso a penízky. Stačí, stavíme, domy postavíme, spoustu domů vystavíme, šup, dáme sem jeden, dáme sem cvičnou jízdu, vojáky, šup, jízda. Třetí věk klidně neuškodí a potřebuji tržnici. Tržnici si postavím, skipa. A ještě potřebuji bum, bum, bum a bum. Tak, těžíme, máme, děláme, jo? Děkuji, to jsem rád. Děláte to báječně. Tak, a postav mi prosím tě tu tržnici, jo, na tu tržnici potřebuji dřevo. Dřevo, drahé kamení. Tak, dělně se máme, jízda. A vojsko, šup. Arkantos, zpátečka. Tak, takhle to nějak. Báječné, postavíme oblehací stroje. Vydržíme.
To jsou moje, aha. Báječné. Stávám takhle, já akorát jenom vemu ještě ty dílo mňase. Teď tady musíme trošku rozkol. A tu trojku, tu tržnici. 135 dřeva, ok, tady musím trošku chránit svoji army. 135 dřeva. Tak, stavíme. Tržnica, šup, dřevo. Bíte mi obry. Hlavně mě ne to. Prasátka tady jsou, ty budou, to je nádhera, ale potřeba víc dělníků. Dva na dřevě, dva na jídle, 8 na zlatu, to je sice dobrý. No, je to báječně, všechno mám, rozmístím ještě trošku jednotky. Můžu něco malinko prodat, ale hlavně chci třetí věk, na který potřebuji 800 a 500 peněz, to je dost, ty brďo. Ale tak jako mám vojsko, mám všecko, takže by měli makat dřevo, všechno, jedem, já si to smím, protože já nemůžu čekat. To znamená, potřebuji kolik, no jo, to já ale prodám. Aha. Prodat maso, prodat dřevo, to je blbost. Už jdou. Bíte je. Nemějte slitování, můj hrdinští hrdinové. Tak, ale pojď už na tu trojku. Když tady je lidí, počkej, tak já ještě postavím tohle. Šup. Ať tu máme nějaký zdroj pořádný. Teď si myslím, že to půjde. Trojka už je na světě, co já chci. Prasata se mi neosvědčili, obři tady jsou. Ptěl, máme zase ty stromy. Poblížil se obří stromy. To se mi docela líbilo, zaměřte na kill a způsob, tak zbraně všech. A zkusíme tu. Tadle to teda tam všech lidských, to znamená totok. A totok. A ještě chrám taky nemám, ty budeš řádet, jedeš. Jedeš bombí, 135 a 150 zlata, zlato bude. No tady už moc zlata asi není nic, člověče. Já bych ještě udělal nějaký průzkum, nic, já postavím ty oblehací jednotky a končíme. Končíme. Co jsem to ještě chtěl, zlato, drahé kamení, ten chrám, můžeme postavit. Asi jo. On tě půjdu asi ze spoda zase, že je klasický. Tak, tím pádem teď by mi zbývalo fakt jenom ta zbrojnice. Kterou bych jako mohl postavit teoreticky celkem rychle. Jak říkám. Hodička. Ty obry bych mohl postavit, mám 338 energie, takže jsem tady mohl vlastně prdnout i ten léčivý pramen. Ale to asi nebudu dělat ještě. Co chci je ta zbrojnice. Tam mě limituje. Tam potřebuji 270 dřeva. OK, tak já ho koupím. No, koupím. A tak jo teda, no, ale... Co mi teď chybí? Nic. Počkej, ještě nám tu trojku. Já ještě na trojku. Dobrá. Počkám. No, pevnost prodám semle. Třeba. Oh, divočáček. Kam ale běžíš, ty potřebuješ semle jít. Sakra. Moje jednotky. Jsem si tady pěkně zablokoval teď. Zničí všechno tady. Tady počítám, že mi jaký za chvíli naběhnou. Kam jde ten vozejk, ale tak nechám ho. Jsou spíš ty oblehací jednotky z toho dostat. Jízda, beru. Jaký to vojsko, šup. No to říkám, že mi to napadnou, no. Dobře ti tak, grázle, měl si se schovat. Pomozte mu.
Já jsem vzal vlastně všechny vojáky, zase nemůžu stavit, to jsem celý já, ale tohle. Takže ho zničili grázové. Kamil, tohle to mě zajímalo. Postavte už to a ať už můžeme vyrazit. Dej si ty divočáky. Ty divočáku. Přesně tam mohu dát ten lepší pravdu, už říkám si po šestý, nedám. Jídlo mám, zlato mám, všechno mám. Obři, zlobři. Kaju. Pevnost, obléhací jednotky, šup. Čtyřku bych mohl zatím asi jako ne, ale nechci ani. Ale chci obléhací jednotky, chci jich to nejvíc. Pěchota 300. Kam jde zase tenhle ten? Když má tady práci. Vybudujte obranu základnu poblíž balvanu a postupte do hornického věku. Prolomte zeď z balvanu, jdu na to, jdu na to. Jdu. Mám. Tam nemůžu, já si ho. Jako vážně jsem to postavil takhle blbě? Pardon. No, tak to jsem teda nevychytal. No oni mi tady fakt neprojdou. Tyjo, tak to jsem dělal pěknou kravinu. No nic, já to zatím prolomím, nebo zkusím to prolomit. Docela dřevo, no oni jako tahají, ale mě spíš, no vozík tady je. No ty tady kácí, ty tady chodili na to jídlo. Tak pojďme, šup, šup. Po těch těch jde čím dál víc těch obrů. Zeď už padá. Znovila ten pramen a byl klid. Fyrir það. Ég vil. Skjá. Tilbúin. Pojď, pum. Já, something. Sat. Ten se tady, jo. Ég vil. Something. Ne, on se vlastně dostane. Čiž, já jsem to postavil teda opravdu. No, je to tady nachmoustaný, já vím, ale... To nic nemění na tom, že... Barák bych ještě potřeboval. Stěpan. Jau. Jau. Jirvi. A ne, nechte je. Etimos. Poro. Obrovská armáda, rychle se probíjte přes balvany. To prči zpravo. Jaj, no tak to nedám. Teď já se biju přes balvany. No, nedáde. Kam teď? Všechny vojska by koncert... Ne! Jenom dva, nebylo jich tam vícero? Kolik je tam toho balvanu? 1000 to dáme, to je v pohodě. A neměl jsem víc já těch vojsk? Já?
Měl, viď? Teď se probíjím. Jdeme, zatím zbořen, máme armor v potách, na vrdu, už jsem se řekl přesunu na severu průsmyku. Jdu na to. Já nevím, ale mě tady, já tady nechci nechat moje jednotky. Chudáčci, pojď. Co ještě mohl něco postavit, no těžko, nemoh. Vemu všechno, osádku, všechno. Já tady nechal ty dva, který mají přežít. To je sranda. No to aspoň nějaký kde zdrží, ale... Prasátko, ne. Půjdou obřit, ty budou, oni to srovnali se zemí docela rychle, oni půjdou za chvíli, oni půjdou. Doufám, že ten pramen to tak nějak jako je vylečí, 26, no, 94, šup, léči. 32, 35, 37, 40. Malinko se tady vylečím, než půjdou ty. Už jdou, tak ne, tak jdem. Jaj, tady ještě se země nějak rozpadá, pro boha. Tu kouksu, ty jsou rychlí. Co budeme dělat, to nevím. Už se tady něco zjevuje. Ale už jdou i obři. A tak to bylo tady rychlý. A tohle byla dobrá. A na poprvé teda konečně, no to je dost taky. No takže děkuji za vaši podporu a přízeň, uvidíme se u 25. Cash bude ve stejném duchu a stejně svižná. Dám si nabídku kampaně. Mějte se krásně, díky a ahoj.